Kamile, ty, co si o to myslíš? No, akorát trochu jezdím, doufám, že to zvládnu. Výborný, Kamile, připrav si stroj. Já tě budu takto vystrojovat na dálku. Můžeš ho tady, na to, pódium. Výborně, a všimli jste si už ten návěk, jak to chytlo. Žádné nějaké předvláčení, přesto to bylo výborný, Kamile. Jsem rád, že jsi to pohled, protože Kamile se klepe, proto jo, přece potaz mu dá tu jistotu. Já ti pomůžu, Kamile, jestli můžu? Dobře, ano, to jsem počas nešel. Odborně se připravuje, vidíte, on to chce naladit přesně, ale dobře. Ale uděláme to tak, ne? Prosím vás, ten začátek, pojďte klidí. Kamil zažuškal, ty brďo. To je taky první signál, že jako jsem to zřejmě líbí. Já jsem rád, že viděli jste tu reakci skutečně vašeho rodáka, který vyskočil, okamžitě jste to ujal. Já teda, jestli dovolíte, Kamile, já ho chci svést, takže pojedeme teda. Toto já mě dokázal. Tak dokázal jsem. Můžeme ještě něco vyzkoušet, jestli dovolíte, jak třeba... Můžeme na to vadit? Chvilku se zdržíme ještě. Kamile, můžeme.